Číselný obor 0 až 100, počítání po desítkách, strana 2, cvičení 3. Přečteme si zadání. Prohlédněte si znázorněné příklady, doplňte čísla do rámečků, vypočítejte. První znázornění. 8 desítek, 80. 8 desítek minus 3 desítky od osmi sloupečků po 10 zelených krychličkách nám bylo ubráno tři desítky. Tři sloupečky byly zamalovány. 8 minus 3, to se vrátíme do první třídy, rovná se 5. 8 desítek minus 3 desítky rovná se 5 desítek. Mohu to napsat. 8 desítek 80 minus 30 minus 30 rovná se 5 pět desítek. 80 pět minus 30 rovná se 50. Vyzkoušíme dále. Na začátku zde bylo 8 desítek, 80. minus bylo nám zakryto 5 desítek minus 50. 80 minus 50 rovná se. 8 desítek minus 5 desítek, rovná se 3 desítky rovná se 30. Tak, máme dva příklady na ukázku. Myslím, že tomu můžete rozumět. Zkuste si to na tom posledním. No a procvičíme si to zde. Takže co tady máme? Od kterého čísla odečteme 20, abychom dostali výsledek 20. Od kterého čísla odečteme 30, abychom dostali výsledek 30. Na to se podíváme na číselnou osu. Takže jak to bylo to první, od kterého čísla odečteme 20 a odečteme 20, abychom dostali rovná se 20. Takže to vezmeme odzadu. Máme 20. Ne, ubereme, ale přidáme 20 a od kterého čísla jsme to teda původně ubrali od 40? 40 minus 20 rovná se 20. Ano, 4 desítky minus 2 desítky rovná se 2 desítky, takže to máme správně. A ten druhý příklad, ten byl, od kterého čísla odečteme 30, abychom dostali výsledek 30. Takže tentokrát začnu odzadu 30, neuberu, přidám těch 30 a už jsem na čísle, od kterého bylo ubíráno, od 60. 60 minus 30 rovná se 30. Takže první 40, druhé šed, druhý 60. Vrátíme se a jdeme. Takže e, první 40. 40 minus 20. Ano, takže zelený jehlán nám bude nahrazovat 40, a červená koule nám bude nahrazovat. 60 minus 30, 60. Tak jdeme na to. Takže tady máme kouli, čili 60 minus 40 rovná se, než to najdu, ano, 6 desítek minus 4 desítky rovná se 2 desítky, 20. Tak tady to je 40 plus 60, 6 desítek, 4 desítky dohromady rovná se 10 desítek 100. Tak tohleto 60 minus 60, takže sama od sebe seberu všechno, rovná se 0. A 40 plus 40, dvakrát přičtu 40, rovná se kolik? 80. A já to teď nemohu najít. Tady. Výborně. Ještě se pro jistotu podívám na řešení 21080, výborně. Takže jestli chcete dál procvičovat, klidně procvičujte na další stránce.